Je dobře, že teď koukáte na Očko, protože startuje Mixer Show a dneska to bude o písničkách na přání, ale hlavně máme tady váženého hosta a tím je Eva Farná. Ahoj. Ahoj, čau. Ahoj, my jsme se na tebe hrozně moc těšili. Opravdu strašně moc. Stavný. Myslím si, že tě tady máme my konkrétně dva asi po třetí. Po třetí? Jo, my spolu jsme asi třikrát tady dokonce. Já si jenom pamatuju tampon Napoleon Leporlo. Jo. Jak jsme dávali čtení z jo, tohle z toho. A balonky taky jsme tady měli. Balonky se odezírání, ano. Jo, tak to taky jste mě vymáchali. To jo, ale dneska to bude ještě horší, neboj. Jo, určitě. Tak super. Ale máme na tebe hned jeden takový důležitý dotaz, protože asi se s ním setkáváš často, ale nás tady normálně zastavili nějaký dva lidi. No. A říkali, že tě znají osobně, což jako asi je běžná věc, asi si na to možná zvykla. Ale jako i ty znáš je. Ale chceme se tě zeptat, jestli je to pravda, protože oni tady teď krouží prostě kolem budovy a chci se tě zeptat, jestli tamhle ty dva znáš, jo nebo ne? Tak jo. Že normálně jakoby ten model, jak je u Ellen v Americe, jak tam, přesně, jak tam křičej a... Přesně. Tak jo. Ty jsi zaujímula polohu teďka, vítací polohu. Vítací polohu. Já jsem strašně šťastná, že jsem neřekla něco horšího, takže... Ne, dobrý. Čau. Ve vzležnosti. Já jsem si totiž vždycky říkala, koukám na tu Ellen, říkám si, no já bych začala strašně, že jo, no. Říkat zprostý slova, což nechceš v televizi naživo. A dobrý, ne? Trefa, dobrý, tak jsem skončil se u Ježíše, je to dobrý. Takhle, vždycky člověk hledá tu víru, vej, když je mu ouvej. Takže v tomhle duchu se to ponese dál, my děkujeme, že jsi tady, můžeme odstartovat úplně v klidu dnešní Mixer Show. Takže dáme hned muziku na přání, aby se Eva pěkně mohla vydejchat, zahrajeme Alana Volkra a bude to kamarádovi Michalovi, takže užij si to, tady ti to hrajem. Koukáte na Mixer Show a než půjdeme na muziku na přání, tak se taky musíme Evy zeptat na pár věcí. Třeba na to, že ty jsi byla v Americe, vy? Tak jestli OK USA? OK USA, nejlepší USA. Navíc to nebyla jenom krátká dovolená, ale úplný restart, 7. týdenní. Takže jsme si prostě půjčili auto a procestovali Ameriku a byl to dlouholetej sen, takže úplně ještě se nedokážu moc do té reality zapasovat, ale už jetlag nemám, takže už funguje. Takže s kámošema jste propařili 7 týdnů? Ne, to vůbec. Jako, zapařili jsme jednou. Jednou asi, jo. A to tam byla, myslím, zrovna máma s bráchou, takže, takže jako na slušňáky. Jako. A byli jste i na nějakých takových těch, já nevím, památkách nebo takových výrazných místech? Tak ty památky v Americe zase tak starý nejsou, ale co nějaký? Je krásný, je ta několik milionů let stará příroda a takový ty útvary ve skalách, takže jsme dali jako hodně národních parků a to bylo super teda. Tam se dá točit klipy úplně takhle, stačí prostě jenom tam bejt. Natočila jsi na goučko něco aspoň, nebo tak? No ne, právě, protože jsem si zapomněla na schvál, jsem si zapomněla make-upy doma, takže jsem takže kvůli make-upu prostě chtěla se natáčet, ale nebyl make-up. Tam takový efekty, ty bláho. Takže já jako mám nějaký fotky, ale jsem tam tak přirozená, že by to nikdo nepoznal, podle mě. Ale jo, máme to nafocený. My jsme ti tamhle už dali počítač, to znamená, že vlastně diváci Očka s tebou můžou četovat, ptát se na co chtějí. Běžte na Očko TV, jednoduše se prokliknete právě na chat s Evou a my taky musíme hrát na přání. No jasně, někoho máme na telefonu, kdo pa je tam? Jsem to řekl plzeňský, promiň. Niky, že jo? Nebo ne? Ano. Nebo. Ahoj. Tak prosím tě, co jsi vybrala za muziku a pro koho to bude? Vybrala jsem si Dana Krysová, Burger, Kicking Dog, Poslouchaj a pro vás do Očka. Ty jsi hodná, děkujem. Vypadáš jako Pure Girl? Tak jo, tohle to mě nedělej, tak ti to zahrajem, tady to máš, ahoj. Jdeš si bombe? Ahoj. Čau. Ahoj všem, už nějaký pátek nám jde soutěž pro kapely G2 Band Academy. S tím teda, že kapela Naděje má zpěváka Petra a ten dostal takový, jako, jak to říct, prostě challenge. Pranky na dálku spíš. Jo. Taky prostě udělej něco, vyveď. A on třeba musel tancovat kolem stromu, u toho zpívat single Pardon dámy a tak podobně. Takže opravdu velký kulišárny. Zítra se určitě dívejte v 15.50, bude to stát za to. Natáčel to vlastně youtuber Kovy, takže ten jim dělal ten jejich úkol, který vlastně se měl zaměřit na promo. Jo, to je téma, no. Tudíž teda uvidíme, jestli se jim to povedlo a dostanou nějaký peníze od komerční banky na jejich účet právě. No a máme tady ještě jednu kapelu, že jo, kapela Lásk. Ta taky soutěží. A ta souvisí trošku s naší Evou, která je tady dneska, s naší Evou nevadí, že jsme to řekli. Naše Eva, prostě teď seš naše už hotovo. Ale to, ale jak to tam bylo, ta tvoje aktivita, jak to tam probíhalo? Mě to fakt překvapivě velmi bavilo. Já jsem, když jsem slyšela o tom nápadu, tak jsem do toho hned šla, protože mi to přijde fakt jako
super moderní přístup k těm talentovým soutěžím a zatím přímo vlastně jde o tu kapelu, o jejich písničky a fakt je to takový uvěřitelný a reálný, podle mě, aby ta kapela fakt se někam dostala a hodně se naučila během toho, myslím, roku, že jo, nebo vlastně skrze různý umělce a tak, takže to si myslím, že je fakt super a já jsem slyšela teda ty tři kapely, líbily se mi moc, ale zároveň jsem měla připomínky k jejich live vystoupením, takže jsme to probírali a všichni byli fakt moc vstřícní a pokorní, takže to si myslím, že je super start. Jo. Takže kapela Lásk tam byla taky, že jo? Určitě, ano, určitě. Ty jsi hodnotila a jo. Dokonce oni pro tebe normálně něco natočili, nahráli a nějak tě jako požádali o jednu věc a my si to pustíme právě. Takže. Tak koukej. Okay. Je to úplně čerstvý, tak půl hodiny starý, co nám to dorazilo. Dorazíš na náš koncert, tak ráda zdáříš o světlo lucern. Můžem si to skvěle užít a dva drinky tě budeme dlužit. Je, nic to pamatuju. Ty říkáš, cože, já vím, chodím po vlastní nože. Evičko, tak co myslíš? My jsme Lásk. Ahoj. Taková výzva, jako jestli bys jako do toho šla, víš, jestli bys tam na ten koncert, na koncert. Jo nebo ne? A oni jsou milí, oni mi to říkali už, když jsme právě sešli, ale teďka navazují na náš rozhovor, takže je fajn, že mi dali najevo, že poslouchali. No je to hrozně jako milý a já jsem se ještě nerozhodla, já jsem musím podívat, jako jestli jsem prostě v Praze vůbec. Je to žena, dejte jí čas. Dejte mi čas, ale to, že jakoby basák má na sobě pouze koženou bundu bez trika, je velký plus, takže to zvážím. Takže vypadá to raději, kluci, uvidíte. My vám držíme palce. Samozřejmě. Tak četuj dál určitě, vy se ptejte přes Očko TV a za nějakou chvilku budeme pokračovat dál i v muzice. V Mixer Show budeme trošku vyspovídat našeho hosta, jím Eva Farná, a my se právě budeme bavit o tom, že se chystá koncert, taky se chystá velká oslava nějakého dlouhodobého působení tady u nás na hudebním trhu. Mm-hmm. Ale celkově na začátek otázka, ty teda už četuješ s našima divákama, je tam něco třeba, co tě zaskočilo, nebo co si ti líbilo? Hele, zaskočilo mě to, že jsem stihla odpovědět na jednu otázku, která když jsem dala uložit, tak se neuložila. Aha, to, jak jsi to dokázala, prosím. Mě to moc mrzí, omlouvám se. Každopádně hodně se lidi ptají na koncert, což mě moc těší, na novou desku se ptají. A teďka jsem dokonce natáčela ve své rodné Vendrině ve Varšavě dokument, nebo část mýho dokumentu, protože připravujeme na 10 let výročí nejen koncert, ale i vlastně dokument o těch 10 letech o přípravách na ten koncert, kde jsme točili v mé rodné vesničce u mě v pokojíčku a takhle. Tak se mi na to taky ptají fanoušci, jako z fotek z Facebooku. A rodná vesnička měla kolik obyvatel, tak nebo má? 4000. Takže to je jako vesnice. Jo, podobný jsme taky. Jsme byli tak 3000 asi. I když my jsme začínali na vesnice, která měla 150 obyvatel. No a fakt, všichni si jak divně mluví od té doby. Jako, je jiný, já jsem v této vesnici nebyl. Něco jako Hoštice, víš a tak. No, takhle, jak to bude vypadat teda s tím koncertem? A kde a co se bude dít? A vlastně pojďme říct, že tady je to 10 let od toho, co ty jsi na hudební scéně. Je to 10 let, je to výroční koncert ve Foru Karlín 11.11. Vystoupí hosté taky Klára Vytisková, Patricie, Mike Spirit, což je zajímavý, protože s Mikem Spiritem mám vlastně duet na jeho desku, ale nikdy jsme se nepotkali. My jsme tenhle duet normálně dělali po mailech, jako já jsem to natočila v Praze, on byl v Bratislavě, takhle. Po mailech, jo. Takže poprvé tu písničku dáme naživo a zase asi dlouho ne, takže doufám, že lidi přijdou. Dneska ještě mám zkoušku s kapelou, předevčírem jsem byla řešit kostýmy ve Varšavě, které se šijou. Řeším právě teďka tanečníky, takže bude tam hodně věcí, které normálně na koncertech nemám a je to takové moje děťátko, který rok už tvořím a těším se na to, až s fanouškama prostě oslavím těch 10 let. Hrozně mě to bude určitě dojímat, takže to bude jako fakt velký projekt, největší, co jsem do té doby měla. A chystáš nějakou kulišárnu vyloženě, nějaký překvapení třeba nebo něco, když je to takhle výroční? Kulišárnu? Hele, nevím, jestli kulišárna, jsou takové asi normální věci, ale jako myslím, že budeme mít zajímavý playlist, občas bude nějaký překvapení jako pyrotechnicko-vizuální, ale zahrajeme třeba i dvě pecky, které ještě se nikdy neobjevily, jsou úplně z nový desky, která se chystá, takže budou i premiérové písničky a exkluzivně třeba budu zpívat právě i covery, které jsem nikdy naživo nespívala, kromě třeba Superstar nebo Na Slavících. Co bychom prozradili, nějaký cover teda?
I Will Always Love You, což mělo hodně sledovatí na YouTube, proto jsem to tam zařadila, a taky Skyfall ze Slavíků. Takže takový jako covery, který jsem zpívala na nějaké konkrétní akci, normální covery nechci, rád nehraju. A to bude jediná příležitost vlastně, kdy to zopakuju, protože vím, že se to fanouškům třeba líbilo. Aha. A bude to fakt hezký, protože zrovna tohle to bude jenom s pianem a s kvartetem. Takže fakt to bude podle mě vychytaný a nemůžu se na to dočkat, no. Tak určitě zazní song Na ostří nože, že jo? Taky. A my si dáme klip a tam se taky objevilo docela dost jako známých osobností, veď? A na podle to jsem strašně pyšná. Jak jsi to vybírala, nebo jak? Ale srdcem. Srdcem. Ale nekecám. Jsou to všechno lidi, který mám hrozně ráda, ke kterým vzlížím nebo mě inspirujou, a nebo jsou to prostě moje kámoši. Objeví se tam od Mandraže přes Tomáše Kluse až nakonec pana mistra Jágra. No a jak ten zpívá? To nás zajímá, ono to jako nejde to slyšet, jo, v tom videoklipu, ale jak zpívá Jaromír Jágr? On jako nespíval, no, ale... Zkoušel to, ne? Ale tančil. Tančil, ale tančil teda luxusně. Tančil luxusně. Jardora jako na ledě. Jako já jsem tak trošku jenom zírala s otevřenou pusou a byla jsem vůbec šťastná, že se to fakt děje. Měla jsem tomu uvěřit, takže... ale byl strašně milej a právě říkal, že se mu ta písnička líbí, že to bude hit, řekl. Tak je to dobrý hit. Dobrý, je to dobrá sport. Písnička. Celila jsi to dobře. Jarda je skvělej, Jarda je skvělej, tak si pojďme tu písničku dát a s Evou si určitě budeme povídat dál. Eva Farná je tady s náma ve studiu Mixer Show na Očku a my už jsme tady tě měli nedávno, není to zas tak jako dlouhá doba. Do 5 let maximálně. Do 5 let. Vypadáš mladší a mladší, hezčí a hezčí, to musíme takhle říct. Ale byla velká sranda, protože vlastně byl tady takový úkol, který ty si splnila úplně náramně, že si musela prasknout. Jen tohle, no. Balónek. A takhle měli bychom podotknout, že... Ale já jsem to dala, že jo? Jo, dala. Ty ale jak? Pak jsem to nakonec. Ty jsi to nejdřív zkoušela, pravidlo bylo ne rukama, ne nohama prostě, takže jsi to zkoušela různě bokem, jenže potom si přišla, že máš mnohem větší ženský zbraně. A takhle to jde. A už to lítalo. Jak jsem to nabíjela, to je strašný. Ne, opravdu, já si myslím, že je to velmi... velmi povedený záběr. Mluví z tebe zkušenost, hlavně, jo? Mluví z tebe zkušenost a... Zvládla si to extrémně rychle. My jsme byli úplně v tranzu, jo, jak ti to šlo, to opravdu. Ta technika, to se pozná mistr prostě, jo. No, takže luxus. No, tím ti chceme zároveň naznačit, že máme přichystaný další podobné věci. Neboj, myslím si, že jistý části těla zůstanou tentokrát zabezpečený a v pořádku. Dobře. Začneme zlehka jednou takovou výzvou a potom nás čeká jedna mnohem ostřejší. Ještě ne, neboj. Na to se těšíme. Takže... Ostřejší. No, ostřejší, doslova. Bez nožů, ale neboj. No, můžeš život, aspoň u nás. Jo, můžeš se psychicky připravit, nám opravdu půjde o život. No, jako takovýhle jako vystoupení uvidíte v Mixer Show, jo, s Evou Farnou, tak se dívejte. A teď jdeme na muziku, zahrajte prosím her od Lil Mix a věnujeme to vám do Očka a Evě. Jo, a mimochodem otázka na tebe, kdo z One Direction se ti páčí, jako je Mnina? Nikdy jsem na tě nepřemýšlela, ale pak jednoho dne jsem zahledala toho Harry, že jo? Harry Styles? Přesně, tak ten má Styles teda jako fest. Ten je dobrý. Ten mi přišel jako fajn, no, ten má takový vlastně proměn. Ty když se ostříhal? To trošku po, to. Ten. Potentil. Ne, ale je takový, mě se líbí v tom, že je výrazný typ hodně. Má takový výrazný oči všechno, to takže určitě. To si myslím, že se holkám bude líbit. Tam to určitě. Na Taylor Swift se to líbilo, ne, nebo tak. Jenže tato střídá jak ponožka. On jí zná dlouho. Byla jedna ponožka, víš? Tak jo, tak hrajeme muziku. Těšili jsme se na to, těšili a moc. A teď s Evou Farnou budeme hrát další hru, akorát to nebude teda, že by prsama musela tady praskat balonky, ale máme tady úplně jinou věc. Broukačka, s tomu říkáme lidově, no. Broukačka, tak... Takže já teďka odkládám chat. Můžeš, jo. No. Ty jsi zpěvačka, všechno zvládneš, v rychlosti vysvětlíme. Krásu, já slyšíš, jak mluvím, jako. Jo, to já jsem si říkal, jako... Toustý, ne? Mluvíte až podobně, já mám jako... poslední, musíš mi pak poradit, co na to, protože mě ženou někam k doktorovi a mě se tam nechce. Spát? Já to mám, protože jsem nespala 3 noci. Fakt, jo. Fakt. Moje spáneček. To mě nenapadlo. No dobře, nechcete být třeba nejlepší kámošky? No, my jsme kámošky už dlouho. Ale vždycky se ti tam objeví nějaký song, my ho nevidíme, ty nám ho zabroukáš a my se ho snažíme uhádnout. Poznat. Ty, ale je možný, že milionkrát nebudu vědět. To nevadí. No, ale teď všichni budou, jakoby, poznají, který songy neznáš, jo? Takže když... No, poznají, no. Nebo je nedokážu zaspívat, víš se, že znám a nedokážu zaspívat. No, tak tohle bude znát. A taky to máte tak, že neznáte některé písničky podle názvu? No to znám. To se nestane tady, hele, jdeme na to. Za pár vteřin se to rozjede. Get ready! 3, 2, 1, go! Děkuju, nasledanou. Dál. Jo, takže nevíš. Fakt dál. Nahoru.
To nezaspívám. To byl nějaký kůň. A teď nespí jenom zabroukej. To ne, tak dál. Nezabroukám to. Ne. Dál. Ty tam vidíš. Nevidím to nikde. Hej, jako nazdar, děkuju, neznám. Taky ne. Taky ne. My vůbec nevíme, co tam je? Taky ne, jo. To na jako vím, že to existuje, ale nezaspívám to. Tak pojď dál. Tak jo, tak zkusím. Vůbec ne. Aby se nám to nerozbilo za chvilku, hele. Americká. To bylo podobně jako to první. To jsou Linkin Park intro, ne jenom. Ale takhle třeba s ním já na záchodě popravdě. Beethoven nějakej. Svatba! Ty počkej, už mi to tam trošku hraješ. Sepultura! Takže ano, to jsme uhádli, je Sepultura, děkujeme. Počkej, to nebylo ono, time's up. Konec. A co tam bylo na začátku? Tak hele, děcka, já vůbec nevím, počkej. Já to jo, aha, tak to bych taky nevěděl, Polí, děky, nedvědí růže. Já se omlouvám všem. Na pouti jsem vystřelil růži z papíru. No, ale to bych, já bych to dnes nespomněla na to, jak je ten refren. Linkin Park nám smrali, Lucie Medvídek, aha. Jo, no jo, no jo. Tónu, jenom. Americkou hymnu jsme uhádli dobrý a ráno. Jenom další ráno, kde na tebe se podívám. Ne, to jsem nestihla vidět, to už bylo time's up. Nebo jsme to nestihli mi tam dát asi možná. Dobrý, no tak jako dobrý bych tomhle říkala, že zase. Tak jako půlka, dejme tomu, že si zabroukala. Ale jako Linkiny si jako zvládla dobře rokově zase, jo. To si myslím, že bez I become so numb. To se ti líbí, takhle máš ráda? Linkin Park mám ráda. Netopírovi by hlavu utrhla, jo. Prostě. Fakt dobrý, tak jako zvládli jsme super. A fakt nedáme tu hymnu jako... Ne, příště dáme ty balonky a prsa. Tak jo. Prsa byly 100%, tady to bylo tak... Ty jsi 100%. 40, no. Zvládneš hymnu Evropské unie? Oda na radost? Jo, to je oda na radost, no. Přesně, super. Ne, určitě neboj, ještě toho bude víc, co dneska vyvedeme. A umí to v polštině. Tak dělej. Ta, taky. O radost číslo Bogu v čeště elizejských půl, než vám na mým świętym progu staje náš znát. No něco takového. Staje, jo, staje. Jasnost tvoja všechno začmí. No nějak tak. Ale co kdybychom další vstup dali tak, že nám budeš odpovídat jenom v polštině. No, jsem pro, super. Jsem pro. Jo? To poprvé bude dávat smysl. No, to bude super. Dobrý, já, tak poráda. Tak další vstup, čistě jenom polsky od Evy Farný. Evča nás bude překládat do polštiny. Dáme teďka ukrajinskou Lady Gaga. Ahoj očko, zahrajte prosím Perfect Illusion pro Lenču, kterou miluju, díky. Soutěž. Máme tady soutěž s Besipem. A protože tady máme holku, která umí polsky, že jo, jak by ne, je to Eva Farná, tak se ti chceme zeptat, jak se řekne polsky Besip. Besip. Bezpečnost silničního provozu. Bezpečenstvo drogového, cože? Drogového? Počkej, až tady budeš jak... Droga je cesta, no, já to nemůžu fakt. No to je teda. Opravdu, jak je to? Opravdu. Droga je cesta. Droga je cesta. A droga jako česky droga je narkotik v polštině. Oh. Takže nebudem říkat, jak se řekne polsky hledat a šťastnou cestu. Šťastlivý drogy. A jak bys řekla hledám z Bindu? Jak bys řekla hledám z Bindu? Dobrý, tak to je takový bor, který tady dlouho nebyl. Z Bindu. Co mě? Šukám z Bindu. No? Ne, jak se tam ta režie směje? Doufám, že všichni diváci slyší, jak se režie směje. Takhle, Evi, počkej, řekni ještě. Se mi sem. Řekni ještě polsky hledám jistého, prosím. Ne, to už nejde. To už nejde, to prostě buď si vybereš jednoho, nebo ale to se tak seš. Fakt říká. No, já vím, to se tak o nás říká. Ale ne, dobrý, pojďme to uklidit. Máme tady opravdu soutěž. Takže já se tady leknu a neřeknu prostý slovo a pak takhle nemá bez ničeho. To není prostý slovo. Takhle Besip nám tady opravdu nechal
tradičně takovýhle krásný dárky pro vás. Značkovací sprej, lopatku na sníh, tak. Další reflexní prvky, řezáček na pásy, kde byste potřebovali. A samozřejmě je důležité připomínat, že chodec jako takovej je účastník silničního provozu, který je nejvíc ohrožený. O to spíš, když je noc a nemá na sobě reflexní prvky, který mimochodem jsou už i ze zákona povinný. Ano, takže byste mohli dostat pokutu, pokud by vás zastavili v noci policajti a vy byste neměli nic reflexního na sobě a šli jste po silnici. Plus jde o život, že jo, co si budeme povídat, nejhorší je to asi mezi vesnicema, když třeba někdo jde z hospody, že jo, podobně do jiný vesnice a podobně. Každý z nás to někdy zažil, že? No, jo, ale ptáme se na soutěžní otázku, abyste vyhráli tyto dárky, tak stačí odpovědět správně přes webový formulář Očko TV. A my se ptáme. Když na sobě máte nějaký ten reflexní prvek, třeba takhle na zápěstí, na kolik metrů v noci jdete vidět? Takže příklad, Eva má na sobě reflexní prvek. To je velká plocha, abyste mě viděli. V noci, super příklad. Na kolik metrů ji můžete spatřit už, jo? Když máte ten reflexní prvek, takže za A 50 metrů, za B 100 metrů, nebo za C 200 metrů. Takže kdo ví, na kolik metrů, odpovídá přes webový formulář Očko TV. A ten první, co odpoví, tak dostane tyhle dárky od Besipu. No, za chviličku další pokračujeme challenge. Dál v těch výzvách tady takových našich challengech s Evou. V Mixer Show jsme se ptali na velice zásadní otázku, abyste mohli získat tyhle krásné ceny od Besipu. Pokud by si třeba naše dáma, která je ve studiu Eva, vzala na sobě reflexní prvek, který jsou mimochodem povinný, tak na kolik metrů bychom ji v noci viděli a říkali jsme, že správná odpověď, nebo neříkali, ale ptali jsme se a správná odpověď je 200 metrů. Tak a správně odpověděla holčina, která vyhrává, je to Tereza Křištofiková. Gratulujeme ti moc a teď bacha, máme tady tu další hru, další challenge. Misty a Eva už jsou připravený a já jdu za nima. No. A jmenuje se to, jak jsme to říkali, neznáš odpověď, dostaneš. No. Neznáš, dostaneš, tak. Nevíš, dostaneš. No. No, tak nějak. Nevíš, tak, dostaneš. Jednoduše to vysvětlíme. Na plazně se nám ukáže nějaká otázka. Odpovídám první já, pak jdeš ty, pak jde brácha. Pokud někdo odpoví špatně, tak jde, stoupne si tam a dostane tímhle míčkem, který je mnohem tvrdší než tenisák. Mnohem tvrdší. Kriketák spíš, no. Tak musí dostat sem tady na ten suchý zip, no. Tebe to bolet nebude tolik. Takhle no. mohli jste mi pro jako odvetu dát dva sem. A bylo by to stejný jako u vás. Není problém, můžeme zařídit ještě. Ne, dobrý. Zrežie nám říkali, že to máš jednodušší. Tak jo. Asi, ale ne. No, jako způsobem, jako furt je to oblast, viď? Já věřím tomu, že ty otázky, 51. Věřím tomu, že ty otázky budou jednoduché. Takže tak Misty začne, jo? Takže já začínám, tak dobře. Otázka pro Misty, to jsem já. Tak to budeš ty. To jsem já. To je těžký život. To jsou ale blázni tam z té režie. Amazonka. Já to ze sebe uděláme teda. Ale úplný. To je střední moře. No, to jsem tušil. Takže střílím já? Jo, každý jeden. Ty jo, ale já se netrefím, to mi nikdy nešlo. Tak můžeš prosím do hlavy. Tě, se, protože... Nikdy mi to nešlo. Ale ne na přirození. Můžeš do hlavy. Víte, že to je bizárny, jako nej, co tady děláte. Je. No, teď co trefila zrovna. Ale já tam fakt úplně, já jsem úplně mimo. Nevím, kam takže já jdu. Jo. Krásu, dobře, šáli. Promiň, děkuju vám, jste hodný. Tak můžeš najít druhý míček, prosím tě. Bude stačit jeden, než tak to nějak prostřídáme. Tak to je pro tebe. Budu úplně za blbce. Ty krásu. Jaké je nejlidnatější město Bulharska? Ty krásu. Nejlidnatější? Já neznám žádný. To jsem chtěl přesně říct, kdyby se mě zeptali na název města. Sofie je hlavní město. Takže Sofie? Na mě nekoukej, já nevím. Hezky. Dobře ty. Ona dělá, že neví a ví. To ne, tak hlavní dobře, město. Takže se dá nedostaneš. No. Takže jdu já, jo. Otázka pro Sofie, ne, pro Zbindu. No. Dobrá tady. Jaký je světový rekord? Je světový rekord v hodu oštěpem? To nemůžeš vědět, kamaráde. No tak kolik metrů jako, nebo kilometrů? Nemůžu. Chceš poradit? Kolik kilometrů? Nevím, tak podle mě... Hele, je to asi 800 tisíc centimetrů. 103 metrů. Světový rekord vodu oštěpem je 98,48 metrů a jeho držitel je od roku 1996 Jan Železný. Já jsem to tušil, že to bude ale Honzik Iron. Ale tak to je Iron Man. Iron Man je blázen. Hele, protože mě brácha trefil fakt do břicha, bylo to, tak jdu. Víš trošku dál. Nedávej ale pecky, já se fakt o něj bojím. Teď kolik je ti let? No právě, že dost a budu ještě potřebovat. Hele, tak nic. Vyběř dolů.
Já, ale nikdo se pořádně netrefil, ale dobrý. Ne, vůbec ne. Ale trefla jsem tě. Dobrý, jo. Jo. Jaký je to pocit, když někoho trefíš? Můžete mě někdo pofoukat? Jejda. Ne, dobrý, dobrý. Ale jdeme dál, otázka pro mě. Já už jsem tě hledala dneska, už tě nebudu foukat. Tak pojď, jdeme dál. Kolik centimetrů má stopa? Nad touhle otázkou jsem přemýšlel včera, opravdu. Stopa, to je 5 palců, určitě. Stopa 30, no, dobrý. No. 30,48 pro tebe. To je moje velikost. To mi mohli dát zrovna teďka v té Americe. Tak Evi, ale pořádně, tak jsme lidi, ne? To je tvoje velikost, ty jsi už, ty chceš být frajer v té televizi určitě. Pojď, brať mi to. Mně zase tvoje stehno, já nevím, proč mě tak přitahuje. Asi. Můj tanický členu. Dobrý, nic, máš štěstí, pojďme dál. Jdeme samozřejmě otázku na Evu. Tak. Kolik dětí má Robert Mugabe? Ale dětská, já nevím, kdo to je. Já taky ne. Ty nevíš, kdo to je? Tak ale odhadneš, kolik má dětí podle... To je známý sociolog. Takhle, podle křestního jména bys mohla odhadnout, kolik má dětí. Ano, tak... Jo, prezident Zimbabwe! Vy jste mi nedal, a tak vy jste mi nedali šanci. No, to jste nedali. Prezident Zimbabwe Robert Mugabe má... A tak to se přiznám, to jsem fakt nevěděla vůbec. Děti. Jako, no. No, tak jo. I ale krásný zimbabský děti to i když jsou. Má Zimbabwe dvojitý V, tak jsem o tom nedělal nic. Tak pojď. Tak pojď mi. Bojíš se? Ne. Měla bys. Narovnej se trošku, takhle to míří dolů a to, jo, to je lepší. Aha, sorry. Dobrý. A předtím to tak šlo. Takže, gentlemanský. Bracha, ukaž, jak umíš mířit. Je! To taky promiň. Dobrý. Já jsem nechtěl, ale tam. Co si pojď to dáma. Vidíš? Já se to bylo levý nebo pravý. A ty pravý. Si myslíš, že je na tebe milej. Já, poslední otázka na mě. Teď to řeknu, ale koukej. Kolik centimetrů měří Arnold Schwarzenegger? Tak to vím zcela přesně. 1,79 m. To on je tak vysoký. To on je vysoký. On je vyšší jak ty. Já si myslím, že to je optický klám jenom. Tak počkej. Jo! Dobře ty. Díky. Drží. Ale je to nepříjemný pocit. Promiň. Poslední rána by měla být fakt jako... Rána. Ale víš, že ti trefil prso, já bych mu to vrátil. A ze spoda takhle? Co? Co je spoda, to dělají holky, ne? Hezky pěkně. Super. Dobrý. To byla levá strana mé chlouby, ale v pořádku. Díky za hru. Tak jo, tak děkuji taky. Díky za hru. No a... Půjdeme na SMSku. Mám tady krásného smajlíka kocour se srdíčkem, tak já nevím. A nebo zahrajeme od skupiny Lásk. Něco? Mějte se parádně tom. Tak jo, tak my ti to hrajeme a já se jdu ledovat. Tak jo, užijte si to. Koukáte se na Mixer Show na Očko, pořád tady máme živě ve studiu Evu Farnou, která četuje s váma přes Očko TV, ale máme taky ještě nějaké otázky na tebe. Ano. Co se týče, soukromí ne, ale celkově nějaký změny u tebe proběhly, co se týče i managementu, jestli se nepleteme, jestli to není tajný teda? Není to tajný. Po tolika letech? Po 10 letech, no. Ty to, prosím, to je samá desítka teda, jo? No, všude. Když se tě zeptám, co piješ, tak předpokládám, že řekneš, jako, že čaj. No, já pivo třeba nepiju konkrétně, fakt jako no. Fakt ne, jo. Mě nechutná pivo, no. Počkej, ne. Počkej, určitě to ne. To řekneš nám fakt, z Plzně. No, já se omlouvám, já jsem vložený jako vinej typ, jestli už, no, já pivo nepiju. Ale ta desítka všude kolem, jo, tak to bylo tak nějak, řekla bych, vývoj situace, že jsme se po 10 letech rozešli, ale jsem strašně ráda, že v dobrým a ta desítka, myslím si, že za těch 10 let jsme si obě strany dali, co jsme si měli dát a každý jsme se rozešli svou vlastní cestou. Dá se říct, že to je ideální, ne? Jako, že cesta. Já doufám, že to všechno je před náma, ale každopádně je to pro mě velká změna tím, že najednou si ten koncert produkuju sama a spoustu věcí jsem si musela sama zařizovat. Pak naštěstí jsem našla skvělý tým lidí, který mi s tím pomáhá a doufám, že to dobře dopadne. No. Takže je to takové první jako velký vystoupení, který jsem tak nějak měla vlastní režii a musela jsem trošku poznat věci, které jsem nikdy neřešila, ale o to jako pokornější doufám jsem a budu a prostě když poznáš tu práci z druhé strany, tak vždycky jste teda takový trošku větší přehled, takže to je fajn.
Tak super. No, ještě tady máme jednu takovou osobnější otázku. No. Já ji klidně střelím, jestli chceš. Jo, střelím. Já budu za toho zlýho. Ne, Evi, ty jsi změnila prý Facebookový jméno na Chobotová, co je na tom pravdě, vy jste se vzali. Vy jste jako spolu, nebo... To je furt dokola tyhle. Já vím, jestli ti to zlobí, tak nás ignoruj. Já jsem před chvilkou polsky lirala tady z Bindu, tak, jo, aha, to by se nesmí jako věci. Hele, je to všechno samozřejmě úplně jinak, než se píše, takže jo? My už asi moc nemám ani sílu komentovat a tenhle ten nickname na Facebooku jsem měla 2,5 roku. Akorát si toho najednou někdo všimnul, takže... Aha. Takže prostě je to úplně zbytečný vysvětlovat. Někdo si všimnul, že jsem tak jmenuji jako nickname. Samozřejmě už ten profil nemám, protože najednou smršť věcí a šťouchnutí. Šťouchnout do Chobotu. Ale fakt bylo vtipný to, že jsem nepochopila, odkud se to vzalo, protože ten profil mám 2,5 roku nebo 3. No, a tak zase dobrý tohle vědět, že jo? To prakticky třeba my jsme vůbec netušili, že to máš takhle. No, tak proto jsem se právě jakoby trošku skrývala, protože jako Eva Farná jsem nemohla mít svůj soukromý Facebook. A tak už ale zase nemám, protože to všichni prozradili. Takže... Na druhou stranu, ale zase těch Eviček Farných na Facebooku je asi 1000, no, ne? Předpokládám. Právě proto, no. A jak se bude jmenovat tvůj nový Facebook, osobní profil? Že bych si zase zkazila tu snahu. Ne. To neřeknu, ale ne, mám oficiální, kde jsem Eva Farná, fakt jsem to já a fakt tam píšu já, takže kdokoliv by třeba dneska tady neměl odpověď na chatu, tak když tak jsem tam, to jsem fakt já. Nebudeme do tebe rejpat, ani už nějak víc trápit, to bylo jenom, aby nesmí se na nás zlobit. No. Ne, říkám, že to fakt jako vtipný v tom, že prostě to je tak se to říká, se na to ptát nebudem. Prostě, no. Ty jsi taky hloupá, veď. Pak v režii. Zeptej se na to. Ne, dobře. Ne. Pojďme na muziku, na psání, na telefonu někoho máme. Kdo je tam? Halo, ahoj. A já? Ahoj. Ahoj. Alenko, ty voláš ze Říše divů a proto ti necháme zahrát nějakou muziku. Řekni, pro koho to bude. Ahoj. A nekřič tak, ano, výborně, v jednom slově ahoj jsme pochopili, že chceš zahrát muziku pro svou rodinu a nejlepší kamarádku. Pro koho ještě? Jo, pro... Všechny, co se koukají na očko? Jo. No, já to věděl. A no, ještě... Pro kamarádky. No, ty to říkal. To šlo z toho ahoj poznat. A pro tvou rodinu? Jo. Jo, dobře. A s ním příšerně. Ne, zníš úžasně, máš krásnou barvu hlasu, zpívej nebo moderuj v televizi. Mimochodem, Selenu Gomez si chtěla, vy? Jo. Tak jo. A jo, moc děkujem, že jsi zavolala a koukej dál na očko, ahoj. Měj se krásně, ahoj. Ahoj. Děkuji. Koukáte na Mixer Show a musím říct, že jsme s bráchou úplně nadšený, protože teď právě stojíme u takový luxusní bedinky. Je to, dá se říct, nejmenší multifunkční tiskárna na světě, která navíc umí jednu věc, která nás strašně moc zaujala. A to je... Máme tady hosty. Lezou děti. Lepčky. Já je zamknu, chtějí tu tiskárnu prostě od HPčka, není divu, kdo by ji nechtěl. My jsme jí říkali prostě... Třeba nějaká zvěde. Ne, můžete jí mít doma taky, jo? Nemusíte chodit do studia jako tady kluci, vůbec ne, ale můžete jí vyhrát. To bylo výborný. No a teď, jak na to, jo? Už nám sem jednou mimochodem došel turista s mapou prostě studia, zeptal na cestu, jo? A jo, v pohodě, to musíš tudy. Hledal Karlův most. Při vysílání, no mají co. Fakt, jo? No, opravdu. Ale jak vyhrát tuhle luxusní mini tiskárnu, která je fakt malinká, ale za to výkonná, může vám takhle vyfotit tuhle tu fotku, kterou jsme už udělali s Evou Farnou. Počkej, já to jenom vysvětlím, ano? Že stačí poslat jakoukoliv fotku, nějakou vaší vzpomínkovou fotku s kámošema, s partnerem, s kýmkoliv, a to na web www.dejtonazeď.cz, a čím víc fotek pošlete, tím samozřejmě větší šance, že to vyhrajete, plus navíc můžete vyhrát ještě taky to, že se podíváte sem do studia, do očka, jako tady děcka malý, protože tady bude takový, já nevím, mini event, kde to vyhráli. YouTubeři tady budou a všichni, a to je 9.11. No. Já to jdu zkusit dát na lednici, protože tak se to nalepit. Perfektně funguje. V tom je to úžasný. Že ale prostě... dej to někam přes možná Shopaholic Nikol bych to dal a přes toho Milana, nebo... Čekaj, ne. No to jo, no já to... Já na to nemám nechty. Dobrý, hele, už to mám. Hezky, pěkně. Kudy, jo, takhle. Takže tak najdu nějaký luxusní místo. Třeba tam, tak jo. Nalep to. Tak a teď jsme tady s Evou Farnou, takhle to můžete mít taky. Takže dejtonazeď.cz, posílejte fotky, třeba to bude vaše, držíme palce. No, tak mimochodem máme nejlepší, jo? Fotky, jo. No. Za chvíli jsme zpátky. Jsme zpátky. Ahoj, koukáte na Mixer Show na očko, máme tady pořád Evu Farnou a taky takový malý překvapení pro tebe, protože jsme byli na jedné akci, o kterou se chceme prostě podělit i s tebou. Takhle, okay. Byla to naše rádiová Kiss Party Live s tím, že se tam pustil song od tebe,
boky jako skříň. Aha. A chtěli jsme ti jako pustit, jak těch, mimochodem, ono to možná nebude úplně vidět, ale těch lidí tam bylo tak 1200. Teď o víkendu, jo, to bylo. Jo. To je hezký. Počkej, ono se to zaostří a budou zpívat. Okay. Teď to přijde. A no, takhle to jelo, jo. Super. Prostě takhle to jelo a furt tancovali, zpívali, normálně největší pecka. My jsme tam hráli fakt jako takový ty taneční dardy, ale prostě začali boky jako skříně, normálně se mohli zbláznit. Prostě. Člověk by řekl, že tam jsi snad s náma, jako takováhle no. Reakce. Jako, takže dobrý, to jsme ti chtěli takhle jako zahrát pro tebe speciálně. Tak pozdrav všech lidí, ty tam byli, to je vždycky udělá radost, když se jako lidi baví na tvojí muziku, tak to je prostě... Jo, jo, fakt jsme se bavili všichni. Dobře. Ještě asi bychom měli teda shrnout ten tvůj nejbližší největší koncert asi, tak bude to oslava 10 let, když už jsme u toho, aby jsme to připomněli. Bude to teda 11.11. Ano, ve Foru Karlín a právě tam zahrajeme i tuhle písničku s Patricí, což je zpěvačka, ale i textařka, tak natextovala vlastně boky jako skříň, takže s ní přímo si dáme tu písničku, což bude taky dost ojedinělý, takže určitě přijďte a je to fakt takový moje děťátko, no. Přenáším ho, už ho tvoříme rok a jako myslím si, že to je jeden z těch porodů, na který se člověk těší, takže. A funguje to tak, že lidi můžou normálně koupit jako lupeny na místě, nebo jak to? I na místě, ale jsou v předprodeji. Balkon už máme vyprodaný, VIP lístky taky, takže už zbývá jenom vlastně na plochu. A normálně na mý stránka nebo na Facebooku najdete odkazy. Máme to jenom na jednom portálu, takže určitě, navíc určitě říkala, skupněte. Navíc si říkala, že nahráváš i dokument ohledně tohohle koncertu, takže už teďka to probíhá a vlastně i lidi, co tam půjdu na ten koncert, tak se pak můžou vidět v tomhle dokumentu. Určitě, takže... určitě jo, jestli budou chtít, tak tam budou a budou to vlastně přípravy o tom koncertu, což vlastně trvá víc než rok, takže dokumentujeme už víc než rok, dokonce jsme byli teďka ve Varšavě, u mě ve Vendrini, předtím i v Londýně, když jsem hrála koncert. Teď ten dokument bude fakt pestrý, hezký, budou tam i záběry právě z živáků, půjde to na polský, český trh a je to o těch celých 10 letech, takže jezdíme s dvouma super top nejvíc kameramanama a bavíme se u toho, takže to je super, jsou fajn kluci. Ty jsi taky fajn. Evi, my jsme tyjo, strašně moc rádi, že jsi tady byla. Zase to bylo super, jako vždycky. Já děkuju, že jste mě pozvali. Výborná holčina. Jo. Jo, a hlavně akční, nebojí se hrát hry, což jako to... o lidech, kteří přece jenom už fungují nějak víc takhle a jdou vidět, tak to bývá někdy složitý, ale u tebe vůbec ne. Evu ještě uvidíte určitě v CZSK, protože bude hostem Martina Harycha, že jo? Ano, to bude 10. listopadu, vlastně den před tím velkým koncertem. Tak. Evi, děkujeme a měj se krásně. Díky moc, mějte se super. Tak ahoj. Kamarádi, my se taky loučíme. Jasně, hrajeme tady nějakou muziku třeba od Pekaře, jestli se nepletu. Ano, tak Pekaře, Jana to chtěla. Tak čau.